Eva tradičně píše hnedka od začátku. Řeknu vám, že mě strašně moc věcí baví u vás. A myslím si, měli jste na začátku i ty světla nějak trošku pořešený? Teď tady to nebylo záměrně. A chcete to? Do Lucerny už to máme připraveno, ale tady to nebylo. No. Myslím si, že jako cítil jsem z vás, že chcete to mít vychytaný i po této stránce. Je to vidět i na vašich kostýmech, což mě hrozně baví. No jo, kluci už jsou prostě profíci. Všichni spojuje, to je strašně důležitý a to je jako, přijďte na pódium, je všechno jasný, že jste kapela. Drží to pohromadě, přitom každý vypadáte trochu jinak. To mě baví hrozně moc. Jo, první, jak je intro? Začali jste pak hrát? To intro bylo dlouhý, to bylo fajn, trošku to jako začne budovat ten koncert od začátku, ale pak přestal ten pas hrát a myslím, že to byl moc velký skok. Nevím, jestli to byl nástup tebe, nebo to byl konec pásu, ale myslím si, že by to mělo být víc do fade-outu, aby to přišlo víc plynule do nástupu jako celé kapely. V té první, jako v momentě, kdy začalo hrát intro z pásu, že jo, pak jste se připojili a ono v jednom momentě jakoby něco tam luplo prostě. Šumění? Ten šum. Takový vyhrocený šum, ale... No, to je právě součást té Lucerny už, no, jako kdyby to je takový trošku plán. Připravené, jakože budou světla. Jasně. Jo, Tomáš přijde, zapne sample z tmy, najednou jakoby začne projekce. Jasně. Na to ten sample, na to intro. Ano. A vlastně potom jakoby ta zobrazovka začne šumět jako televize nenaladěná, rožne se. V tu chvíli se jako kdyby rožne a my už tam budeme a budeme jako kdyby hrát. Měli jste dobrý back vokály. Děkujeme. Vyřešený. Stejné frázování, prostě intonace. Je to hrozně důležitý, funguje to. Určitě, když začíná víc back vokálu, dávejte si pozor na artikulaci zase. Jako je to, čím víc věcí, tím větší to je. Pak jako chaos, takže to je důležitý. Každopádně třeba, jako je to taková blbost, třeba vystřihnete, ale já teďka mám back vokalistky a jednoho back vokalistu, jezdíme jakoby já plus tři lidi a oni třeba mají takový trik, že když už tam jsou ve třech, nebo když fakt to je už vlastně trošku až zborový, než jenom jeden back vokál, tak normálně nedělají koncovky, že nekončí třeba k, tohle, což to dá jenom ten zpěvák, a to není k, třeba, jo, že prostě to dáš jenom ty. To trošku blbý se to naučit, že prostě nedáváš koncovky c, t, k, že končíš jenom těma hláskama a ty to uzavřeš, ale jako je to zajímavý se na tím zamyslet, že to je fakt jako čistší třeba ty konce. Ale to je takový jako úplný detail. No jo, detaily dělají samatéru profíky. S celou tou image, s tím, že ty fakt jako zpíváš dobře, vypadáš dobře, působíš, máš charisma na pódiu, fakt mě to baví. Ale zároveň to nepůsobí strojeně, víš co, jako seš v tom a zpíváš dobře, zapracujeme těma falzetama nad tím vomixem, aby byl jistější, což je fakt těžký, ale prostě to chce čas, to se nestane hned. A myslím, že to bude fakt dobrý. Takže nás napadlo, že máme kamaráda, který chodí na konzervatoř a hraje na čelo. A že jednu písničku, kterou máme takovou akustičtější, lehčejší, že uděláme takovou jakože aranž s tím čelem, že ho trošku využijeme. A... Musím dát třeba nějaké intro, víš, ať je to... Snažíme se ten set celý takový provázat. Jako takový, že my vlastně máme i normálně na pódiu další klávesy,
si teď budou dvoje, že? A my se střídáme, že něco hraju na kytaru, něco prostě sednu ke klavíru. Mm. Trošku se točíme u těch nástrojů. No. Tak hlavně, aby se vám z toho točení nezatočila hlava. Ten syntetizer. No. Ať prostě co nejvíc toho hrajeme živě, ať se furt něco děje a vlastně i mezi těma písničkama, ať třeba není pořád jenom nějaké to elektronické intro, ale ať si můžeme prostě i taky pohrát na tom podiu. Mě baví, jako, to má atmosféru. Mě napadlo u vás jako čelo a to je právě to super jako na tom, že to může hodit úplně někam jinam. To mě jako přijde dobrý. Jenom upozorním věc, která se velmi často děje, když přijde takhle nějaký host a zejména, když je to nějaký hudební nástroj, tak ten zvukař to musí mít vyzkoušený, nazvučený a stokrát otestovaný. A to jsou ty věci, které mají vždycky tendenci se nějakým způsobem podělat. A přijde jako s velkou slávou host s violončelem a půlku písničky třeba nefunguje kabel, jo? Nebo určitě se ti to taky stalo, když ti na něčem fakt záleží, tak teď teda přišel ten hlavní moment a najednou něco nejde. Jako. Takže fakt 10x zkusit, otestovat, mít náhradní všechno připravený, jako. Pozor na to, jo? Ne, že hele, přijď 10 minut před tím, než máš vystoupit a nějak tu dáme. Jo? To, no, jasně, no. To je hrozně důležitý, dejte si na to pozor. Třeba vyhořel celý počítač, tak jsme to vypučený. To je dobrá zkušenost. No. Na to bacha, no. Ale jako právě proto i si bereme sebou svého zvukaře, kamaráda, který jakože normálně zvučí a mu se naše muzika líbí a chce přijet do té Lucerny, chce nám s tím pomoct, takže snad to budeme mít vychytat. Máme právě i domluvenou tu generálku v klubu, že si to čelistou? Fakt všecko, no, jo, i s čelistou, i jakoby celkově prostě, ať to potom fičí, ať můžeme být klidní a spolehnout se na tu techniku, no. Jo, super přístup, no. V příštím díle uvidíme cestu našich kapel do hudebního světa. Po 8 měsíců jsme jim dávali cenné rady, pojďme si tedy připomenout ty nejlepší okamžiky. Jsi s těma kapesny.